pěkný den se Sewer Studios, já jsem Alderus a jsem si celkem jistý, že tenhle výkřik jste slyšeli častěji, než byste byli ochotni si přiznat. A přiznává se to hodně těžko. Určitě je tu spousta z vás, kteří o Wilhelm Screamu vědí první poslední, ale taky tu budou lidé, kteří se právě teď říkají: cože? Co to řek? Wilhelm Scream? A přesně pro vás je tohle video. Podle The Break se jedná o vůbec nejikoničtější zvukový efekt používaný ve filmovém průmyslu. V top 5 se je i třeba podle Hollywood.com nebo Soundsnap. Jak je to ale možný? Vždyť je to obyčejný výkřik člověka, jak to, že je v tolika filmech. Při tvorbě filmu samozřejmě potřebujete spoustu zvukových efektů. Je sice možné veškeré zvuky nahrát přímo při natáčení, často se ale stane, že to ve výsledku nezní tak, jak by si režisér přál. Proto je spousta zvuků, které je potřeba ve finálním snímku slyšet jasně, zřetelně a ikonicky, nahrát v post-editu. Spousta z nich vyžaduje jistou míru kreativity a thinking outside the box, protože nahrát správně na mikrofon například cválání koně je dost náročné. Jiné zvuky je zase dost nákladné replikovat. Proto tu existují banky zvukových efektů. Každé větší studio má svoji a pak tu jsou i otevřené banky. Filmaři tak nemusí specificky nahrávat zvukové efekty unikátní pro každý film, ale mohou si něco vypůjčit od svých kolegů. U výkřiků to ale zpravidla nebývá, protože je velmi jednoduché je replikovat přímo na place. Wilhelm Scream navíc není nějak extra kvalitní nebo uvěřitelný výkřik, tak proč je teda tak populární? Rozhodl jsem se historii Wilhelm Screamu rozdělit přehledně do několika kapitol. Začínáme raným obdobím. První film, ve kterém se Wilhelm Scream objevil, je akční westernovka Distant Drum z roku 1951, pro který byl ve studiu nahrán. Do databáze byl nahrán pod názvem Muž je kousnut aligátorem a zakřičí. Jak už název napovídá, využit byl ve scéně, kdy jednoho muže kousne veverka. Dobře, byl to aligátor. Ovšem, pozor, ten muž se nejmenoval Wilhelm a ani ho nehrál nikdo, kdo by se jmenoval Wilhelm. Wilhelm se jmenovala postava v jiném westernu, The Charge at the Feather River, z roku 1953, kde byl tenhle efekt použit, když ho trefil do nohy šíp. Proč? Na to si odpovíme během zlaté éry Wilhelm Screamu. Wilhelmův výkřik byl sem tam použit a jeho přítomnost právě ve filmu The Charge at the Feather River neunikla z pozornosti několika studentů filmařských oborů na Kalifornské univerzitě. Pro ně to byl takový mem, dalo by se říct, jednoduše to házeli kam to šlo, prostě pro prdel z toho, jak to zní, jak je to neuvěřitelný a jak to svým způsobem kazí empatii k člověku, který zrovna padá z výšky, někdo ho střelí nebo ho žere aligátor. Mezi těmito studenty byl i Ben Burtt, který později dělal zvukového designéra pro Star Wars New Hope. Vzhledem k tomu, že to byl tou dobou teprve jeho třetí film jeho kariéry, který měl potenciál dostat se do kin, bylo od ní docela troufalé tam pro prdel prorvat zvukový efekt, kterému se spolužáky smály na výšce. Zvlášť, když díla, na kterých se předtím podílel, dosáhly takového úspěchu, že jste o nich nejspíš nikdy nikdo z vás dodnes neslyšel. Dovoluju si říct, že v jeho kůži by nějakým podobným trollovacím easter eggem riskoval jen málo kdo a být tam místo ní kdokoliv s o trochu větší soudností, tak Wilhelm Scream umře v obskurnosti, moderní filmy budou stát za hovno, dneska se tu nemáme o čem bavit a určitě někdo rozšlápne motýla při lovu dinosauru a všichni tady umřeme. Oh, to jsem se trochu nechal unést. Každopádně nic z toho se nestane, Star Wars slaví mega úspěch a Burtt se stává dvorním zvukařem George Lucase. Ten netuší, že podepisuje smlouvu s ďáblem v kostýmu zvukového designéra, který by byl v D&Dčku tak moc chaotic evil, protože od té doby do každého filmu, na který si sáhne, prostě propašuje Wilhelm Scream. Ať to stojí, co to stojí. Bez ohledu na žánr nebo situaci, Burtt prospal Wilhelm Scream do konce 20. století do všech vězných válek Indiana Jonesu a dalších filmů. Oh,
poslední vrcholová éra Wilhelm Screamu nastává v době, kdy se Burtovi podařilo prožrat tímhle efektem celou popkulturní scénu. Pro svou ikonečnost byl Wilhelm Scream rozpoznán více diváky, protože Lucasovy filmy zažívaly nevídané úspěchy. Z původní undergroundové reference, které se smálo tajně pár zasvěcených, se stala masová záležitost. Spousta lidí si všimla toho, že Wilhelm Scream je ve většině nejúspěšnějších filmů té doby, protože tou dobou byly nejúspěšnější filmy George Lucase. To pochopitelně vedlo další studia k tomu, aby do svých filmů zakomponovali právě Wilhelm Scream, protože tu byla velká skupina lidí, kteří ho ve filmech očekávali a pro které to byl levný referenční humor. Mohli by nechat svého herce prostě na place zakřičet, ale importovat do filmu 50 let starý 2 vteřiny dlouhý zvukový soubor je něco, co si publikum vyžaduje. A přání publika je to, co musí každý režisér vyslyšet. Řekl žádný režisér nikdy, lmao. Každopádně začal docházet k nadužívání Wilhelm Screamu a třeba pro Star Wars se to stalo téměř až povinností. I třeba ve Star Wars seriálech, na kterých se Burt nepodílel, Wilhelm Scream prostě musel opakovaně zaznít. No a to mě vede k poslední kapitole. Soumrak nad Wilhelm Screamem. Ten bych datoval do roku 2017, kdy Burt odstoupil od produkce Star Wars. Víte, vzhledem k tomu, jak už dlouho trvá, má Star Wars relativně velké problémy s přílišným referováním sama na sebe. Původně roztomilé odkazy na starší díly a ikonické hlášky postav totiž začaly růst tvůrcům přes hlavu a logicky se rozhodli do toho razantně říznout, aby si dopřali více tvůrčí svobody. A to tak, že se rozhodli přestat používat Wilhelm Scream. Vole, v situaci, kdy je nahypovaná třetí trilogie v podstatě recastem původní Lucasovy trilogie, kdy je řada motivů, postav, příběhů, situací prostými kopiemi toho, co už tu jednou byl, se rozhodli ze všech věcí vyhodit přes palubu Wilhelm Scream. Ten tedy ve Star Wars sáze už neuslyšíme a mám dojem, že ho v kinech slýchám o dost méně než pár let nazpět. Může to být dočasné, ale doufám, že už filmaři nechají tenhle prastarý mem odpočívat. Nenapadá mě moc situací, kde by mohl ještě zaznít, aby to bylo originální. Ledaže. Dělej se zmi! The Maximoff kid showed him.